Eva Hrušková a Jan Přeučil byli hosté březnové talk show Keci k věci s Vlastou Weberem v pražském Piano baru. A samozřejmě, že kamera a mikrofon agentury JV Press nesměly chybět. Tak já jsem hrozně rád, že vás oba mám před kamerou. Řekněte mi, jak se máte. Když se vás někdo zeptá, co odpovíte? Já odpovídám vždycky, mám se dobře. Opravdu, mám se velmi dobře. A já myslím, že to je stejná odpověď i o to Honzi Přeučila. Vynikajícně, s Evičkou vynikajícně. Hmm. Já jsem se vás dneska ptal v rámci talk show Keci k věci na spoustu otázek, ale je ještě nějaká otázka, na kterou se vás nikdy nikdo nezeptal? Ale jsou samozřejmě takové otázky, ale já myslím, že dneska ten večer byl tak velice příjemný a byli jsme opravdu nadšeni s takovou bezprostřední, krásnou a řekl bych až tvůrčí atmosférou, uvolněnou a bylo to. A bylo to přitom na takové příjemné, milé úrovni. A to já mám rád. Děkuji. A Evička dneska slavila své narozeniny 3x22, jak já jsem si to kulantně nazval a označoval. Jak se vám slavilo? Bylo to moc hezké tady u vás, příjemné. A můžu vám říct, že vlastně mě ty narozeniny nevadí, protože sice jich je čím dál víc, to číslo na tom dortu, těch svíček tam je, že už to fakt se nedá sfouknout, ale nějak pořád si to neuvědomuju. Že už je to nějaká číslovka prostě, že už je to mocněna, by se dalo říct dokonce. Tak jako zatím dobrý. Máme jaro, blíží se léto, jak ho budete trávit po soukromé a po pracovní stránce? No, těšíme se pochopitelně na náš milovaný ostrov Tasos, kam odjíždíme v prvé třetině června, tentokrát na 3 neděle, takže si opravdu odpočineme, protože léto pak máme hodně nabité, budeme dělat takové kurzy pro děti, ateliéry v rámci agentury Ambrosia, letní shakespearovské hry. No a s naším divadlem Evy Hruškové a Jana Přeučila jsme pozváni na několik divadelních poutí a divadelních festivalů. Kromě jiného právě na hrad Svojanov, kam se velice těšíme. Ale vlastně teďka se nejvíc těšíme do Františkových lázní, do hotelu Pavlik, který je úplně skvělý a je tam nádherné velikánské akvacentrum. Kde si Honzík přijde na své, protože je milovník plavání. Ano, přesně tak, ano, už se těším. Tak já vám za naše diváky popřeju, ať se vám daří hezké jaro, hezké léto a brzy zase někdy někde na viděnou, naslyšenou. Rádi přijdeme a přejeme všem návštěvníkům tohoto sympatického Piano baru, ať se jim daří, hodně zdraví, štěstí a v neposlední řadě moc a moc lásky. Protože láska je věčná, dokud trvá. Tak takové byly březnové Keci k věci, tedy talk show s Vlastou Weberem v pražském Piano baru. Pro agenturu JV Press Vlasta Weber z Prahy.